Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na život a dílo asi největšího českého básníka, je to jediný český nositel Nobelovy ceny za literaturu, Jaroslava Seiferta. Začnu bohužel několika technickými informacemi. Já jsem teďka v Číně, v Tientinu, kde pracuji na místní univerzitě jako hostující profesor a očividně Dan jsem se mnou neodletěl, takže opět přijde několik dílů, které budu nahrávat jenom na mobil. A jak jste si všimli u těch předchozích videí, které nahrávám na mobil, ta zvuková kvalita především nestojí za moc, ale co se dá dělat. A zároveň taky dnešní video rozdělím na dvě části, jednak protože tady skoro nefunguje internet a veškeré služby Google jsou cenzurované, takže já to musím nahrávat Danovi přes ulož to, což trvá strašně dlouho. A taky proto, že Seifert byl tak významný a žil tak dlouho, že kdybych o něm měl mluvit jenom v jednom videu, tak by to video zabralo asi půl hodiny, což už by bylo neúnosné. Takže to rozdělíme na dvě části. Tak, dost už tedy úvodních omluv a technických detailů. Mimochodem možná uděláme nějaké video ve Tientinu, natočím nějakou Čínu, ale to asi nebudu dávat na Potítko. Takže Seifert se narodil v roce 1901 a zemřel v roce 1986. Už podle data narození vidíte, že náležel do té asi nejslavnější generace české literatury. Bývá nazývaná ta generace zlatou. Do stejné generace náležel i Halas, Holan, Nezval, Volkr, Tajge, Zahradníček, Bedřich Fučík. Všechny ty velké osobnosti českých dějin literatury se narodily víceméně v roce nebo plus minus jeden rok. 1900. No a Seifert byl člen Devicilu, to znamená účastnil se vzniku české avantgardy a podobně jako jsem to zmiňoval třeba u Vančury minulé, tak vývojové fáze české avantgardy se naprosto přesně promítají i do vývoje Seifertova díla, alespoň tedy ve 20. letech. Jak se řekneme později se to už změnilo. Prvotina Seifertova z roku 1921 se jmenuje Město v slzách. A to je, jak jsem říkal, úplně klasický případ proletářské poezie. Seifert tam popisuje nějaké ty ideje revoluce, bratrství lidí, nějaké vzpoury proti kapitalismu, obětí jedince ve prospěch celku a podobné věci. Ale zároveň, víte, on Seifert sice vyrůstal v chudé žižkovské proletářské rodině, jeho otec byl, myslím, zámečník, rodina byla velice chudá, ale zároveň jeho matka byla poctivá křesťanka, katolička, která Seifertovi, Jaroslavovi Seifertovi samozřejmě v mládí vlastně vštěpila nějaké ty zásady křesťanské nauky. Seifert byl sice komunista a nebyl věřící, ale přesto to se mi nedokázal úplně jako nějak potlačit. A hnedka první proletářská sbírka Město v slzách je zároveň plná i různých biblických, mariánských motivů. Jsou často sice ironizované, ale to nevadí, jsou tam. A ještě do toho období proletářské poezie náleží taky druhá Seifertova sbírka Samá láska. To je z roku 1923 a tady už přece jenom se začíná trošku projevovat ten vliv toho nastupujícího poetismu a ustupuje už ta tragičnost Města v slzách. V druhé polovině 20. a 20. století tam už v Seifertově tvorbě zcela očividně dominuje poetismus. No, z téhle doby pocházejí sbírky Na vlnách TSF, Slavík zpívá špatně, Poštovní holub. A jak jsem říkal, všechny typické prvky poetismu jsou tedy přítomné. Exotika, cirkus, sport, lidová zábava, optimismus, humor. Seifert, ač často se odkazuje na Máchu pozitivně, především v pozdějších dílech uvidíme, že jeho vztah k básníkům 19. století, k Máchovi a k Němcové byl velice úctivý. Tak si dělá legraci z Máchy a převrací jeho výrok a říká: na tváři lehký žal, hluboký v srdci smích. Na rozdíl od Máchy, který píše: na tváři lehký smích, hluboký v srdci žal. Ale stejně, jak je tomu u všech velkých básníků, u Nezvala, u Halase, u Hory, tak Seifert samozřejmě ne, že by jenom naplňoval nějaké Taigem předepsané zásady toho, jak psát poezii. Částečně se tomu i vzpíral a ten poetistický humor přece jenom je trošku protknutý i nějakým tím tragickým životním pocitem. No, ono tam není úplně očividné a Seifert to spíš ukrývá v nějaké druhé vrstvě. Ale můžeme se podívat třeba na básník Cirkus ze sbírky Na vlnách TSF. Tam sice máte, ono, jmenuje se to Cirkus, to už je klasicky poetistický motiv a začíná to tím, že slavný polikač ohně dnes poprvé v náruči sevře nějakou malou tanečnici. Neumím to teďka nazpaměť. No, to je všechno o lásce, o erotice, o cirkusu, o veselí. A zároveň pak ve druhé části té básně ten klaun vypustí obecenstvu na uvítanou velký balón. A dnes naposled. A my nevíme, proč dnes naposled. Jestli cirkus jenom odjíždí,
nebo jestli klaun potom zemře. A jsou tam i takové nenápadné, řekněme, spodní vrstvy, temnější tóny i v těchto sbírkách poetistických. No a v roce 1929 byl Seifert jako řada dalších velkých básníků vyloučen z komunistické strany, jo, spolu třeba s Vančurou, už jsem o tom mluvil na minulém potítku. Ne, že by přestal být orientovaný levicově a ne, že by přestal mít sociální cítění. Jo, člověk buď je pravičák nebo je levičák, z toho se těžko nějak vyléčíte. Ale s komunismem se rozešel a zároveň se rozešel i s avantgardním projektem. A na rozdíl od Taiga a od Nezvala už nepokračoval v avantgardní tvorbě, kterou ve 30. letech představovala česká mutace surrealismu, ale vydal se vlastně nějakou solitérskou dráhu. Psal si už po svém a nenáležel žádné literární ani jiné skupině. No a ve 30. letech už se v Seifertově tvorbě začínají projevovat některé motivy nebo některá témata, která čím bude starší, tím intenzivněji bude rozvíjet. Začíná psát takovou intimní liriku, hodně se věnuje vzpomínkám na mládí, na dětství, reflektuje nějaké to české předměstí, tu periferii velkoměstskou, vzpomíná na svoji rodinu. Na rozdíl od toho siláckého optimismu proletářského umění nebo od toho veselého optimismu, poetismu, tady už začíná spíš převládat ne snad přímo pesimismus, na ten přijde řada až později, ale přinejmenším nostalgie a taky, řekněme, nějaká ta hořká zkušenost člověka, který už není úplně nejmladší, přestože ještě zdaleka není starý, a začíná si uvědomovat, že ty sny, které měl v mládí, asi se mu nepovede nikdy realizovat a že ani tu pravdu vlastně on nedokáže nějak poznat. A taky začíná se v Seifertově poezii očividněji promítat i ten nějaký máchovský tón. Ne snad přímo, že by tam byla přítomná ta obrovská tragika Máchova díla, ale čím dál větší důraz klade Seifert na českou krajinu, i když v kombinaci s českým městem, protože Praha je stálicí Seifertových témat. A ta poezie je opět, řekněme, máchovsky velice formálně sevřená a ucelená, rytmická, melodická, jo, už tady ty avantgardní pokusy po některých zbývají už spíš jenom rezidua, ale zároveň tady tomu vnějšímu řádu formálnímu se ta poezie vzpírá tak říkajíc zevnitř, kdy Seifert používá, tak nějak narušuje prostředky, třeba i prostředky, které byly typické pro Máchu, oxymorem. Jedna ze sbírek napsaných ve 30. letech se jmenuje Ruce Venušiny. No, to je klasický oxymoron, protože Venuše je kamenná soška bez končetin, takže ta nemá ruce. Takže přestože ta poezie z 30. let může navenek působit sice nostalgicky a trošku hořce, ale přesto velice formálně uceleně a za přítomnosti nějakého řádu a uspořádání, tak zevnitř tohle Seifert trošku narušuje. No a na konci 30. let tam v Seifertově poezii došlo k tomu, k čemu došlo i u většiny ostatních českých básníků. On začal reflektovat tu velice, velice napjatou společenskou situaci. Že tohle začalo už v roce 1933, kdy se Hitler dostal k moci. V roce 1936 začala španělská občanská válka. No a v roce 1937 zemřel prezident Tomáš Garrigue Masaryk. To reflektovala obrovská spousta českých básníků. Seifert tuhle událost reflektoval prostřednictvím 10 elegií, nazvaných 8 dní. No a samozřejmě v roce 1938-39, kdy už ty události vrcholily, přišel Mnichov a začínala pomalu se blížit druhá světová válka. Začínalo být očividné, že dojde k nějakému velkému průšvihu. Tak i tohle Seifert reflektoval konkrétně ve sbírce Zhasněte světla. Tady už asi ten název napovídá, o co se zde jedná. A Seifert nebyl sám. Tyhle události reflektovaly i ostatní významní český básníci. Asi nejznámější příklad je Halasovo Torzo naděje. Hora napsal sbírku Domov. Nezval napsal cyklus Básnický historický obraz. Samozřejmě blížila se nám druhá světová válka, opět reflektovaná i v Seifertově díle a opět reflektovaná podobně, jako tomu bylo u ostatních básníků. To znamená především návratem k velkým osobnostem českých dějin, především Boženě Němcové v tomhle případě. No, ale jak jsem říkal, tenhle díl se rozdělíme na dvě části, aby nebyl nekonečný, takže válečnou tvorbu budeme pokračovat až v příštím díle.